Ahoj, tady je Brundajs, takže Xrotata. A dneska bych vám přinesl takovou docela zajímavou bitvičku s T-71. To je taková malá, lehká americká potvora. Jak jsem říkal v minulém videu, tak je to taková malá písečná blecha, umí pěkně kousnout, ale jinak hrát s tím tankem je to docela těžký. Každý si do vás vystřelí a pokud máte někde dva vlastní tanky, který střílí v bitvě a za nima stojí třetí tank, tak všechny ty nepřátelé začnou střílet na vás jako na čtvrtý tank. Takže není to úplně jednoduchý s tím hrát, ale tuhle ta bitvička se mi docela povedla, takže si myslím, že si ji můžem pustit. Jsme na tady té mapě, která pár kopečků tam jakoby má, takže není problém se tam někde skovat občas za nějaký kopeček. Já jsem light, minule se mi tady taky pěkně povedla bitvička a my jsme tady 3 metka, 1 light, soupeři mají 2 metka, 1 lighta. Tak jsem si říkal, že pojedeme doleva, že bychom to tam mohli vyhrát, tu naší stranu. Ukáže se, že to rozložení nakonec bylo trošičku jinak. A já jsem si zajel klasicky tadyhle na tu pozici pro lighty, kde se dá něco spotnout, nejste moc vidět, pokud tady nepřilítne z toho křeví nějaký překvapení. A první, co se ukázalo, je 25, tak jsem říkal, no ty brďo, tak možná tady asi nebudou jenom ve třech. E25, to je takový falešný metko nebo falešný light. A vidíme, že už těch tanků je tam docela mraky, tamhle vzadu T25/2, tak jsem tam hned poslal ránu, tadyhle RNG trošku bylo proti mně a ta T25 v podstatě byla se mnou až do konce té bitvy. Tady jsem vrátil jednu ránu T49 a těch tanků červených je tam najednou nějak moc, tak jsem říkal, no to možná to nebude taková sranda, ale zatím jsem nikam neutíkal, držel jsem se tady. Tady jsem možná udělal takovou malou drobnou chybičku, za prvý jsem ne, tady ještě ne, ale tadyhle teďko tak koukám a nevím, co mám dělat. Teďko jsem si tady vyjel, bůh, dostal jsem bombu, to je od té T25, ale ona byla na tom pravém rohu, tam mě jsem střílel víc doprava, i když asi byla skovaná. A teď tady jsem si podle mě, když jsem se na to koukal zpětně, měl asi přebít, tady možná byla malinká drobná chybička, když jsem tady furt tak přemýšlel, co budu dělat a kam pojedu, protože jsme prohrávali, jeden tank úplně máme někde napravo skovaný, ale spolehl jsem se na to, že s tou J3, tady, že se za ní když tak budu skovávat, že to je velký těžký tank. Nakonec se ukázalo, když jsem si nepřebyl, že to nevadilo, tady naopak mi vyšel celý klip krásně tady do toho Pantera, hezky přes kolečko, ještě jednu, takže klip úplně celý, takže paráda. A už je to 2-4, padáme, zatím jakoby je nic moc. A tady se mi zjevila teďko ta T49, tak jsem si říkal, no tak se tady do ní vycákám. Takže jsem si dal jednu ránu, druhou ránu, třetí ránu, dostal jsem od té T25 zase. A což asi byla chyba, já jsem tu T49 jsem jí měl asi řešit jinak. Ne, takže tam budu vystrkovat ten zadek. Já jsem myslel, že ta T25 se zůstala ještě tam vzadu, nevěděl jsem, že už se přesunula. Teď tam čekala tamhle na tom kopečku, měla tam pěknou pozici, ale ty tanky okolo mě už jakoby, jich je docela dost, no, takže bohužel tady jsem dostal ještě ránu a nevím, jestli to tady šlo zahrát jakoby líp, když už jsem v té situaci jakoby byl a říkal jsem si, no tak ještě něco vystřelím, tadyhle máme E25, podařilo se mi ji zabít, je dobrý. No a zase ta T25, tady jsem měl zkrátka štěstí, já už mám teď 143 HP, už mám být dávno mrtvej, jo, ale zaplať pámbu, ten jeden ding, jo, a teďko tady jsem si vystřelil a já jsem mu
podle mě rozbil věž, protože on jí má nakřivo, nemohl jí otočit. Jak je pravda, že ty TDčka... Ježiš, a tady už jsem se bál. Tady jsem málem narazil do toho tanku. Jsem si říkal, manku, to jestli já tady do toho vrazím, tak je se mnou konec. No a říkal jsem si, že tady zkrátka uteču. Zkusím se odspotnout a jak s tím bulldogem, no uvidíme, co se s tím dá dělat. Já ho zatím mám nastříleno na, myslím si, že na T71 docela pěkně, 2700+, takže kdyby takhle výsledek na HPčka skončil, tak je to dobrý, ale stále je bitva, ještě se s tím možná něco dá dělat, sice mám jenom 143 HPek, ale vystřelit si můžu přeci z dálky. Teďko vpravo dole tady se vohnul strom, takže jsem si říkal, aha, tak tam je, tam bude ta T25, protože ten názhrn asi tam, ten asi stěží, nebo to je sedmička, takže asi Emil. A teď jsem se snažil se něco spotnout, tak jsem tady objevil tu T25. Uf. Nevím, jestli bych stihnul dát obě dvě ty rány. Kdyby ta první šla, jak se znám, tak bych měl nedoměřeno. Kvůli tomu jsem se tady já zastavil, počkal jsem si. Tak jsem si zase přebil. A říkal jsem si, no tak ten Emil, ten určitě takhle rychle nepojede. Jo, tam se mi objevil, tady jsem asi udělal druhou chybu. Jo, protože jsem si najel až sem a za první na auto je úplně blbě, že jo, za druhý já jsem měl zůstat mezi těma kamenama, tam jsou ty dvě křoví a dát mu tu jednu aspoň botantu. Ale ve finále snad to jakoby nevadilo ve vztahu k tomu Emilovi, ale nevím, jestli mi úplně na konci nechyběl čas. Já jsem to tady objel, on mě totiž neviděl tam mezi těma, přesně mezi těma křovíčkama. Oni byly dvě a tadyhle jsem si ho jakoby na kous a musel jsem si dávat bacha, protože se mi tam zjevila ta 25. Takže naštěstí on vystřelil, takže tady jsem si odhrazil a furt jsem si dával pozor, aby ta T25, abych ji tam nevěl pod dílo. Teď jsem si říkal, jede, stojí, tak tady jsem projel, ona to tam měl opravdu jenom chvilinku. A snažil jsem se tady držet v tom korytu rychle, jak jsem přemýšlel, tady asi vystřelil někde po mně, ale tady hlavně abych nevyjel nahoru někam. Tak teď už mám nabito a teď jsem si říkal, no, tak buď po mně půjde, a nebo tam zůstane, tam v tom křoví u té skalky, takže já mu tam nemůžu jakoby na tu planinu najet. No tak já jsem se vlezl do svého křoví, jestli něco spotnu, ale nic jsem nespot. A říkal jsem si, no tak zbývá půl minuty, tak já zkrátka něco, jo, jako tady stát a čekat nebudu, to se akorát vyčkáme remízu. Tak jsem si říkal, tak pojedu, zkusím to, ale ne přes tu planinu, musím nějak trošku bokem. A tak jsem jel tady, teď už mám nastříleno 3759, tady jsem mi spotnul. Jenže on se skoval za ten vrak, tak tady jsem mu jednu dál a tady možná jsem udělal ještě chybku. Já říkal, že jsem měl být agresivnější, možná on vystřelil, já jsem si toho možná špatně všimnul, jo, ale zkrátka už byl tak rozklepaný. No, skončilo to tím, že já mám 3889, to si myslím, že je krásný výsledek. Že nastříleno mám hodně. Jára říkal, že to je někde asi mezi prvníma šesti. Já nevím, on se vždycky někde někam koukne, že ty první tři mají přes 4000, ale že by se to tam někam mohlo vejít, no třeba do desítky v rekordech. To nevím, ale víckrát přes 3000 jsem se s tou té 71 nedostal. U nás ještě to sůčko něco nastřílelo, jinak tady už to bylo bída, druhý sůčko nastřílelo celých 38, to nevím, jestli do něj někdo vrazil nebo co, jo, Komet taky bída. Jestrojka splnila svoji historickou roli tím, že tam střílela na toho Pantera, dala mu jednu ránu a ten Panther se soustředil na ní. No a u těch nepřátel, on toho za stolik jakoby moc nenastřílel, že jo. Jo, on si 13krát vystřelil, přímých zásahů 8, průstřelů 7 a to podle mě všechno šlo do mě. Jo. Tak,
to je celý, nevím, jestli má cenu. Jo, ta statistika u mě výrazně pěkná na střelbu, 31 výstřelů, 30krát jsem se trefil, 28 probití, na mě je to fakt docela slušný, něco malinko, ještě jsem tady pomohl nějakou damage a to je zkrátka všechno. Takže jestli se vám toto videjko líbilo, určitě z hlediska nastřílení nebo rekordů je to zajímavější video než s Lojzou, protože tam to byla děsná nuda. A když tak lajkujte a pokud se vám bude líbit, tak zase můžeme udělat nějaký další. Mějte se, ať to střílí.